Ahoj, já jsem Gergon z týmu Inferno a teď nás čeká jedna, pardon, zajímavá nová zkušenost. Tak jsem si řekl, že to zkusím natočit a podělím se s váma o to. Protože teďka v pátek nás čeká vystoupení, světelná show, kterou klasicky děláme, ale jeden z požadavků byl, že by tam chtěli nějakou pyrotechniku. Předtím jsme s tím nikdy nepracovali, každopádně objednal jsem tady krabici něčeho novýho. Kouknu se na YouTube na nějaký tutoriály, jak se s tím pracuje. No a dneska to vyzkouším. Řekl jsem si, že to natočím, protože když to dopadne dobře, tak uvidíte v podstatě jako první naši nějakou novou hračku, kterou budeme používat na světelných show. A když to dopadne blbě, tak mě to bouchne v pazouře a urve mi to prsty. V každém případě se budete mít na co koukat. Nejdřív rozbalím a zjistím, co nám vlastně přišlo. Faktura. Tak, dostal jsem se dovnitř a uvidíme, co tam je. Tady jsou nějaký elektrický pálníky. Nikdy jsem s tím nepracoval, ale prej to odpálí 9V baterka. Tak uvidíme. Tady jsou naše hračky. Vypadá to tak velký. Ale Bůh ví, co to udělá. Tvrdí, že by tahle fontána měla mít 30 vteřinovou výdrž a 3-metrový dostřel. Tak to. Něco v tom chrastí, tak to otestujeme. Tady je. Tohle bude sranda. Mám tady teda fontánu, která by nějakým způsobem měla fungovat. Mám tady nějaký elektrický pálník, který by nějakým způsobem měl fungovat. Doufejme. Netuším jak. A mám tady 9V baterku. Ta vím, jak funguje. Mám tady na ní i tenhle vršek. Takže pokud to bude fungovat dobře, tak si myslím, že bychom mohli tenhle arzenál zařadit normálně klasicky do vystoupení. Mezi to hodíme ještě nějaký vypínač. To znamená, že budeme schopni celý tohle zařízení sestavit hned na začátku před vystoupením a pak vlastně jenom vypínačem a odpálit fontány. Všecko záleží na dnešním pokusu. Tak, nejdřív teda baterku vypnu, aby mě to nebouchlo do ksichtu už tady. Tak a začnu. Černá izolačka. No, doufám, že to odpálíme správným směrem. Takže tady jsem si vzal nějakou tyč, černou izolačku. Dobrý. Budeme doufat, že teďka už mi to prsty neurve. Tak, drátek. Dobře, tohle jsem mohl otočit inteligentnějc. Aby ten drátek vedl tady dolů k tomu. Nicméně je dost dlouhej, takže ho tam pojedu tudy. Ale poučení pro příště, otočit to tak, aby drátek byl zrovna na tyči. Je dobrý vědět takovýhle věci. Nevím, jak funguje. Ale s trochou štěstí si myslím, že by ten pálník měl být tady na tom. Že by se měl dotýkat těch dvou volných drátků. Takže to zkusíme. Když to nebude fungovat, uděláme jiný pokus s jiným nastavením. Teoreticky si myslím, že by se stačilo už těmahle dvouma drátama dotknout 9V baterky a mělo by to odpálit. Nicméně já tam zkusím přimontovat tenhle ten náš tuhle potvoru, protože se s tím bude o hodně líp manipulovat potom. Vždycky mějte správný nástroje, jako třeba nůžky. Opravdu je všechno jenom teorie. Nikdy jsem to neskoušel. Vůbec nevím, jestli mám ten palník třeba správnou stranou tam připojený. Jestli tam má být připojena ta zelená hlavička, co je na konci, nebo ty drátky, co k ní vedou. Nebo jestli jsem to měl připojit bez toho palníku. Rovnou na ty dráty, co vedou tady odsud, jestli mohla být připojená ta 9V baterka. Nemám tušení, budeme experimentovat a uvidíme. Prosím vás, není to žádný videonávod,
jak tohle vyrábět doma, proto nezabírám nějaký blízký detaily a podobně. Rozhodně to doma neskoušejte. Já bych to nikdy neudělal. A poté se vás chcem seznámit s tím, jak některé nové věci a nápady vznikají a do čeho se pouštíme. Takže neskoušejte to doma a my to jdeme zkusit doma. Dobrá, takže jsme tady dole v tělocvičně. Výrobce uvádí, že tohle je interiérová fontána, takže ji zkusím v interiéru. V nejhorším tady začnou hořet ty plakáty okolo. A jak říkám, bude se na co koukat. Teď jsem fakt zvědavý, co to udělá. Protože to neudělá buď nic a buď to muset nějak celý vymyslet, anebo to odpálí a bude to úplně hustý. Jak to patří? Takhle. Dobře. Neudělalo to nic. OK. Takže to bude muset zkusit jinak. Tak začnu tím, že budu postupně odstraňovat jednotlivé části a uvidíme, kde nastala chyba v systému. Doufám, že chyba v systému není, že je vybitá baterka. Dobře. To taky nefunguje. Aspoň víte, že si nedělám legraci, jsem to nikdy netestoval. Tak jo, posuneme se dál. Pokud to odpálí tohle, tak jsme elektrický páníky koupili zbytečně. A nebo se s nima ještě musíme naučit. Tak schválně. Taky nic. Dobře. Tak teďka už vážně zkusíme jinou baterku. Tak jo, mám tu druhou baterku. Teď jsem si zapomněl, která je která, ale s trochu štěstí vyzkouším obě. Ještě napadlo, jestli nemají obráceně plus a minus, jestli na tom záleží. Nic. Obráceně taky nic. A druhá baterka. Nic. Obráceně taky nic. OK. Takže zpátky na Google a zjistíme, kde je chyba. Tak se tady hrabu na internetu, hledám nějaký návody, jak si s tím poradit. A samozřejmě první, co mě napadlo, tak bylo poslat e-mail na firmu nebo na tu webovou stránku, odkud jsem fontány kupoval. Čekal jsem, jestli se ozvou nebo co udělají. Nechtěl jsem tam telefonovat, protože vím, že občas tyhle telefony vedou prostě na prodejnu a tam ty lidi nemají čas se mnou 10 minut bavit o tom, jak mám odpalovat jejich pyrotechniku. Takže jsem poslal e-mail, doufal jsem, že třeba jako do druhého dne odpovědí. Každopádně během 10 minut mi zpátky telefonovali oni sami. Velmi sympatický pán. Poradil, co s tím. Nasázeli spoustu dalších informací, které baterky používat, nepoužívat, jak to funguje, které fontány jsou lepší, které fontány jsou horší. Takže za mě obrovská spokojenost s tímhle e-shopem. Opravdu doručení rychlý a jejich zákaznický servis, když to takhle řeknu. Prostě jejich ochota a spolupráce je naprosto úžasná. Takže pokud byste kupovali nějakou pyrotechniku, ať už na ohňostroje, na Silvestra, nebo na cokoliv jiného, tak za sebe tenhle ten e-shop můžu doporučit. Jmenuje se martypyro.cz a fakt výborná práce, děkujeme. Touhle baterkou se mi podařilo odpálit samostatně aspoň ten elektrický pálník, což se mi předtím tam s těma dvěma nepovedlo. Takže zkusím teďka s touhle třetí baterkou odpálit tu fontánu a uvidíme. Pokud to bude fungovat, tak to znamená, že chyba byla jenom v baterkách a že jsem zbytečně objednal elektrický pálníky. Ale oni stáze 13 korun, takže to není až taková ztráta. A v každém případě by to bylo super. Takže uvidíme, jestli zafunguje tohle z toho. Držte mi palce. Tak jo, tohle funguje. Chyba byla očividně jenom v baterce. Takže jsem rád, že to není nic horšího, že stačilo použít něco nabitýho. Nic tady kolem nehoří, to znamená, že skutečně to je bezpečně k použití v interiéru. A nevím, jestli to vydrželo 30 vteřin a jestli to byly 3 metry do střel.
každém případě si myslím, že to je pěkná hračka, kterou teďka budeme používat v našich vystoupeních.